Krásný dobrý den, odpoledne, večer, podvečer, zkrátka krásný dobrý čas, během kterého nás pozorujete, koukáte na první díl nového diskuzního pořadu nazvaného Rezervé pro kapelu, které pro vás pořádá kulturní a společenské středisko Střelnice. Tímto pořadem vás provází Jirka Krupica. Mým dnešním hostem je kapela Izabel, kapela z Českého Těšína. Já tady vítám Bishopa, Dominika, čau. Izabelku. Čauky. Přátelé, ať počítám, jak počítám, když chodím na vaše koncerty, vybýváte čtyři. Kde vám chybí ten čtvrtý člen? Pýta, kde jsi? No, on většinou jako by chybí všude. Ale je to tou vzdáleností, no, on bydlí v Brně, takže než tady dojede, tak to jako chvíli trvá. Vy máte čtvrtého člena, to je bubeník. Je to bubeník, no. A on bydlí v Brně. A jezdí na zkoušky z Brna. Aha. Jo, no, je to tak. Jak často zkoušíte? No, tak to není dobrý dotaz. Tak já mám jenom dobré dotazy. Přes tu koronu je to takové těžší, protože nemáme žádné koncerty, takže v celku všichni nemusíme zkoušet, nebo nemusíme, měli bychom, ale neděláme to, takže jako tady skládáme ve trojici vždycky hudbu. Takže bez něho, no, on tu jezdí jednou za čas a jsme rádi, když přijede teda. To znamená, že nedojel jenom kvůli té vzdálenosti? No, tak jakoby, no, jo. asi je to tak. On tam má své povinnosti a nechceme jako ho tady nutit každý víkend, přece jenom to je 200 kilometrů. A aby tady jezdil každý víkend, je to takové. Takže my mu necháváme volnou ruku. A zeptám se, proč název Izabel? Chápu, že to je asi podle tvého jména. Není to trošku sebestředné? To je strašně trapné, no. Já se stydím. Já se normálně stydím. A tak kdo to vymyslel? Domis! Víš co, já ti to řeknu upřímně. Já si myslím, my jsme se dříve jmenovali jako kapela Back to Basics, což jakoby ve výsledku, když jsme začali hrát, a hráli jsme covery, a převážně zahraniční, tak to ten svůj smysl jak nějakým způsobem možná mělo, nemělo, záleží na úhlu pohledu. Nicméně v jeden moment jsme se rozhodli, že budeme hrát české věci, čistě svoje věci, a v takovou chvíli si myslím, že bylo dobré přejmenovat kapelu na něco, co je zapamatovatelné, a podle jakoby té tváře kapely, což byla vždycky a vždycky bude jako naše Izabelka, takže od toho vznikl název Izabel. A jak jste se vlastně poznali všichni? U piva. Já bych rád podotknul, že to bylo tak trapně řečeno u knížek. Takže v knihovně? Člověče, gymnázium. A to i váš kolega z Brna s váma chodil na gymnázium. To je ten paradox. To je přesně ono. My jsme se s Dominikem potkali první, začali jsme spolu hrát a pak jakoby se přidal Pita, pak odešel Pita, pak přišel Bishop, pak odešel Bishop. Tady je. Rád bych vyzdvihnul tu váhu přišel toho piva, jo? Protože právě s Bishopem jsme se u toho piva potkali. Tak. S Bishopkem u piva, no. No a jako potkali jste se u piva a řekli jste si, hej kámo, my máme kapelu a potřebujeme nějakého Bishopa, nejsi náhodou Bishop, nebo jak to jako bylo? Ty jo, už jsme měli hodně piv v sobě, to už fakt nepamatuju. No, já vím, že on tam chodil jakoby s jinou partou, nebo s jinou kapelou, že jsi tam chodil. Tam bylo vždycky jako většinou více kapel. A my jsme v té době jakoby postrádali toho bubeníka tehda, jsme postrádali, protože Pita odešel a my jsme chtěli toho bubeníka. A protože Bishop hraje úplně na všechno, na co si vzpomeneš, tak jsem řekl, zajímavé na xylofon. Malíčko ti jde taky. Takže tady Dominik jako zprostředkoval. Jo, bylo to přes kamarády hlavně, ale nemohli jsme jako najít tu cestu k sobě lépe tady. No Bishop, já se teda nemůžu nezeptat, na co všechno hraješ. Aj. Kytara, basa hlavně, bicí, klávesy trošku, kachon a to je všechno asi. Zkoušel jsem housle, trošku vrzalo, tak jsem toho nechal. A já tak z kuluáru vím, že ty obstaráváš v kapele Izabel všechny ty elektronické jako části a podobně, takže jsi vlastně i DJ? Ne. Ale jo. Zkoušel jsem takhle jako i hrát, ale už jsem toho nechal, takže už jenom skládám. A pracuješ doma, máš nějaký mix, nebo děláš v programu nějakém, nebo jak to funguje? To dělám vlastně na počítači všechno. To znamená, že i tvoje práce je vlastně kompletní mix jako muziky kapely Izabel, nebo to dělá někdo jiný? Ne, to dělá někdo jiný. My vlastně, no řekni, kdo nám to dělá. No jakoby
To záleží, jakoby máme v naší tvorbě písničky, které jsme vyloženě vyprodukovali v podstatě domu, kde Bišo bydlí, protože jeho studio se nachází. Tam, kde bydlí v podstatě, že ano. A my máš tam kousek, to je dobrý. Jenom z prvního patra dobře, to je pravda. Ale nějaké věci jakoby vyšly přímo z tohoto studia, nicméně jakoby co se týče toho zvuku, tak jsme se hodně hledali, až jsme se našli v někom, kdo nám to jakoby externě dělá, ale vždycky té práce, řekněme, více lidí, že v tom stylu, že někdo tomu dá nakonec finální podobu, ale do té doby jako to všechno jakoby vzniká tady u koncovou práci po tom, co my uděláme jakoby ten song, tak nám dělá maestro Valdes, Exxon Valdes. A to je člověk, úplně neskutečný člověk, prostě, který dělal tady největší hvězdy na české scéně, třeba Karla Gotta. Takže ten nám tu hudbu mastruje a my jsme hrozně rádi, že ho to baví a že teda s náma spolupracuje. Takže tak, no, jsme rádi. Poprvé vlastně první skladbu dělal Dva břehy, že? Mm-hmm, Dva břehy, od Dvou břehů jsme začali a vlastně no. Teďkom všechny skladby, už všechny, že? Už jsou jeho. Mm-hmm. Jo, takže všechny dělali. Ke Dvěma břehům se ještě vrátíme, já bych ještě rád zůstal u počátku té kapely. Mm-hmm. A vy dva jste se teda potkali na Gimplu, mm-hmm. Bishopa jste přizvali na pivu, vašeho bubeníka jste potkali kde teda taky ještě? Na Gimplu. Taky na Gimplu. Jo, na Gimplu, no. No a co vlastně bylo jako tím prvotním impulzem, jako hele, jako dáme dohromady kapelu? Jako. To bylo výročí gymnázia, 90. 90. výročí gymnázia. 2011. Mm-hmm. A my jsme se tam potkali a on hrál na kytaru, mi se hrozně líbilo, jak hrál a já jsem zpívala a tak jsme jako spolu jako mluvili a jsme si říkali, tak uděláme kapelu nebo budeme spolu hrát? My jsme prvně začali hrát jakoby akusticky všechno. Mm-hmm. Takže on úplně, jo, tak to je super. A od té doby prostě, fakt, já si myslím, že to je ten moment, kdy my jsme si řekli a šlo to. A jsme teď tam, kde jsme. No. Jak dlouho fungujete pod názvem Izabel? Od roku 2019, tuším, protože tady naše Izabelka, se zúčastnila soutěže Československá. The Voice. Ano, přesně ne. Tak. Jo, The Voice. Přesně tak. The Voice Československá, abychom byli tedy jako přesní. A v tu chvíli jakoby jméno Izabel šlo už tak nějakým způsobem jakoby do toho povědomí lidí, minimálně diváků televize, která to vysílala. A v tu chvíli jsme si řekli, že asi to je ten pravý moment jakoby přejmenovat se z té gymnaziální kapely, kde jsme fungovali teda jako hlavně coverové věci a takové věci, že by bylo fajn to zacílit i v rámci toho názvu jakoby vyloženě na Izabelku, protože přeci jen je to alfa a omega té kapely. Ale ono takže. To je jakoby výstižné. Bývá, jako. Ale ono je to výstižné, že místo jakoby Back to Basics anglického názvu, tak jsme si prostě řekli, že to bude jako... Anglický Izabel. Jo. Hele, nemůžu se nezeptat na soutěž The Voice. Mm. Ty jsi byla docela kontroverzní v té soutěži. Mm. Jaké to pro tebe bylo, když vlastně tě, jakoby, ta porota tě vlastně neúplně dobře přijala, ale měla se docela velkou podporu fanoušků. Jaké to pro tebe bylo? Musím říct, jako, ač bych mohla být jako naštvaná nebo plakat, tak v tu chvíli jsem to cítila jako úplnou výhru, protože jsem si říkala úplně, kašlu na to prostě. Vím, že jsem jakoby odvedla dobrý výkon na, to, na té stage tehda. A to, že se neotočili, to už bylo jako na ně. Ale to, co potom mi právě ukázali ti fanoušci, nebo ti lidé, ne fanoušci, ale lidé, kteří prostě to slyšeli a kterým se to líbilo, tak to bylo jako 99% lidí stálo za mnou. Takže jsem si říkala úplně OK. Tak to je pro mě víc, než nějaká čtyřčlena s proměnutím porota. Jako jenom... S proměnutím porota? S proměnutím jenom, jako jenom porota, tak se to myslela. Takže to, no, takže prostě ti fanoušci já jsou... Já se přiznám, v té době jsme se ještě neznali, já jsem na The Voice docela koukal, protože mě tenhle formát docela bavil, v tom, že tam opravdu závisí pouze a výhradně na tom jako hlasu. A tenkrát jsem sám, já teda nikdy nehlasuju pro nikoho, ale tenkrát jsem sám vlastně jako nerozuměl tomu, proč se nikdo z nich jako neotočil. Ale je pravda, že jim do hlavy nikdo nevidí. No jasně, třeba to prostě nebylo ono, co by tam mělo zapadat. Takže no, to už je... Co tě motivovalo k tomu jít do The Voice? Proč ne Superstar třeba? Já už jsem v Superstar byla totiž v roce 2011, to bylo 2011-2012, přelom, že? A tam jsem byla se Celeste Buckingham a s Martinem Harichem a tehda jsem úplně přišla o hlas. Fakt úplně mě to jako úplně zničilo, prostě jak psychicky, tak fyzicky, fakt musím říct. Je to hrozně náročné. A tehda jsem vlastně se Celestou byla jako na pokoji, jsme prostě spolu takhle jako, tak jako spolu jsme tam byli, no, celou dobu, byla to taková kamarádka soutěžní moje.
ale tam jsem se nedostala. Já jsem byla vlastně 25. a oni brali 24. Takže jsem byla úplně poslední, co vypadla jakoby před branami. Těsně pod čarou. Fakt, úplně těsně pod čarou. Takže jsem vypadla, no. A jste v kontaktu se Celest pořád? Nebo? Byla jsem s ní v Praze, za ní jsem byla v Praze, když jsme byli na Očkofestu. Já jsem se tam účastnila tehdy jak to bylo? Benova výzva. Benova výzva, ty jsi tam byl se mnou vlastně. Benova výzva, kde jsem se dostala do 10 nejlepších z asi 350 lidí, takže jsem tam vystupovala na tom výstavišti a to bylo super. A tam jsem za ní vlastně šla do backstage, protože jsem měla jakoby přístup do té backstage. No ale, tak k tomu už se nebudu vyjádřovat. Vraťme se ke kapele Isabel. A vy jste říkali, že teď vlastně díky, no, spíš kvůli té neúplně jako vhodné době pro umění teď moc jako vlastně neskoušíte. Teďka, když pomineme jako koronu, jak často zkoušíváte? Jednou týdně se snažíme? Víš co, já bych to nazýval úplně zkoušením, ale spíše tvořením. My se snažíme ten čas zúročit úplně na maximum, což znamená, že kdokoliv z nás 3-4 prostě má nápad, jakýkoliv, ať už pěvecký, co se elektroniky týče, nebo já třeba kytarový, tak snažíme se ho rozpracovat a tím, že je teď na spoustu věcí, jakoby spoustu času, tak ve chvíli, kdy máme čas jednou, dvakrát do týdne sejít se, zapracovat na tom nápadu, nějakým způsobem ho rozvinout, a nabídnout ho jakoby lidem, kteří nás poslouchají. A jak to vypadá taková jako tvorba písničky? Řekněme, že třeba máš kytarový nápad, tak přijdeš s nějakým jako riffem a pak jako dohledáváte k tomu text, pak případně jako elektronikum. Jak vlastně se postupuje při tvorbě takového jako songu? Ono tak, to je pokaždé úplně jinak. Právě. A to je to kouzlo na tom, že pokaždé to je jiná cesta. Někdy to je tak, že domy si jenom prostě jako jede nějaký jam na kytaru a mu říkám, co to bylo? A on, no nic. A jo, no tak teď to něco musí být, protože... Takže to jako dotáhneme, on prostě se složí nějaká kostra, pak se nahrajou bicí, pak se udělají jakoby všechny ty. A já pak potřebuju jako většinou tu nahrávku, abych si to poslouchala doma a měla takový, dostala takový ten feel, takový ten vibe toho, co jako o čem to může být. A většinou, když se mi to fakt jako moc líbí, tak ten text jde úplně sám. Třeba jako zapomínám písnička, to šlo takhle úplně. Ale kolikrát to bylo třeba takovým stylem, že třeba tady Bishopek si sednul jakoby ve studiu, zkusil hodit nějaký námět. Najednou nám to poslal, my si říkáme, wow, tak to by šlo, v tu chvíli se sejdeme všichni ve studiu, zkusí do toho nějaká kytara, basa, nějaký nahodit jakoby rytmus bicích. A v takovou chvíli, ty chvíle já osobně mám nejraději, kdy tam sedíme, je všechno úplně totálně nahrubo, nic jako člověk neví, co z toho vyleze, a Isabelka z ničeho nic do toho začne zpívat a ten song chytne úplně jiný rozměr. Že najednou člověk, wow, říkal jsem si pěkný instrumentál, ale bomba. Jo, ta zpěvová linka jako je taky samozřejmě důležitá, ale prostě to, co kluci dokážou vždycky vytvořit, to je pro mě úplně... Krásné, jak jste všichni jako jednotlivě skromní. Pomalu půjdeme. Ty jsi narazila na písničku Zapomínám, která je vlastně vaše jako posledním singlem, který jste vydali. Nesud mě, já nesudím tebe, mezi námi jen vesmír a nebe, mezi námi zcela neskromně musím říct, že vám v tom hraje moc sympatický herec v tom videu. Ano, velice sympatický. Dámy a pánové, Jirka Krupica. Jaké máte ohlasy na Zapomínám? Asi nejlepší, že? Já si myslím, že přinejmenším to je velmi překvapivé. No. Jakože ohlasy už nějaké jako byly na jiné počiny hudební, ale v rámci tohohle songu to... jakoby nejsme překvapeni kvůli tomu, že se líbí. Respektive, to znělo teda teprve neskromně. Ježišmarja, můžeme jít domů, ale asi jsme neměli takové očekávání od toho samotného songu. To jsem tím chtěl jakoby říct, že jsme za to rádi, že se tahle cesta, kterou jsme se vydali, v tuhle chvíli, aspoň v rámci tohohle songu, takže se takovým stylem líbí a lidi to hodnotí kladně. Hele, jako Ruku na srdce, Zapomínáme, super. Díky. Ale váš nejslavnější hit zatím, který se vám povedl, byly Dva břehy, pojďme se na chvilku věnovat jim. Jak to vlastně vzniklo, ten nápad? Tak tady byl iniciátor těch bannerů, které odpovídaly na ty bannery na polskou stranu. Takže jakoby já myslím, že iniciátorem byla především vláda, že zavřela hranice. Ano, dobře, to je, ale tady nebudeme vůbec stát, jo. Ale Domis vlastně to začala, pak úplně říkal jenom, jo, proč neuděláme song? To prostě, pojďme to podpořit. Tak jsem si řekl, OK.
Život se nám všem točí a já nevím, co si počít bez tebe. Jsme jako slunce bez nebe. Koukám na druhou stranu, kam se teď už nedostanu za tebou. Snad brzy projdeme tou tmou. Spolu s tebou tam zpívá ještě mužský hlas. Kdo to je? Bogdánek. Náš Bogdan Bartnický. Já myslím, že naši diváci se pod pojmem Bogdánek si tak někoho no jo, nepředstaví. No jo, ale já mu tak ráda říkám. No. My ho máme hrozně rádi jako kapela. Než vznikla spolupráce s ním? My ho známe hrozně dlouho. My ho známe 10 let? Od té doby, co hrajeme. Od té doby, co jsme začali hrát, tak on vlastně založil firmu BB Group Agency. Reklama. A vždycky nám hodně pomáhali, právě tato společnost. Vždycky. Takže... vždycky byli tady pro nás. No. Dohodili nám hodně koncertů a tak, takže my s nima jsme vlastně úplně od začátku a to byl jakoby první člověk, který nám jako, který nám tak jako přišel na paměť, že si říkáme, OK, on je Polák, on prostě zpívá má v Polsku kapelu, tak ty ho pojďme mu zavolat, on je prostě super. Tak jsme mu zavolali a to bylo, to on ani nepřemýšlel, to bylo úplně yes, uděláme to. To byla už jenom otázka jeho z jeho strany, a jak to uděláme teda, což bylo jako super a motor pro to všechno. Mm. Vnímáte to jako velký průlom ve vaší kariéře, Dva břehy? To je strašně jako těžko říct, protože ono to bylo většinou na tu polskou stranu, to bylo velice zajímavé, ale na tu českou stranu to až tak zajímavé nebylo, protože... Nevíme proč, to je jedno. My jsme od toho nic neočekávali, my jsme to fakt dělali proto, protože nás to baví a protože prostě jsme těšíňáci a máme to tady rádi. Prostě žijeme s Polskem, tak udělali jsme to proto. Ten patriotismus tam jakoby velmi. Ne, jako fakt, upřímně jsme tohle chtěli prostě pro nás tady občany Českého Těšína a Polského Těšína udělat, protože my tady žijeme na tom pohraničí. Takže nebyl v tom žádný jako záměr a jak se to dostalo do těch médií a tak měli jsme radost. Bylo to krásné, byla to taková ta třešnička na tom. Bavili jsme se už o tom, že vlastně jak vznikají vaše písničky. A dokázali byste se stotožnit s tvrzením, že každá vaše písnička je velmi osobní? Mhm. To si myslím, že je především jakoby otázka na text. Mm. Samozřejmě, ale v podstatě nejenom na text, protože i muzika může být velmi osobní, protože můžeš napsat muziku přece, která tě vystihuje nějak jako zrovna tvoji současnou náladu melancholickou. Dneska jsme se o tom bavili, Bishopku, co jsi mi říkal. Já asi potřebuju zase nějakou depku, aby něco dostal. Takže my muzikanti... Pak skladby, jako přesně, zapomínám a takhle. Přesně tak, my muzikanti jako žijeme vlastně z toho depkového období. Když je to úplně na nic, tak prostě jo, to je úplně nejlepší na tvoření. Ne, jako... Ale máte i rychlé písničky, i o nich byste dokázali říct, že jsou prostě jako velmi osobní, anebo je to prostě jenom jako, hele, sešli jsme se, udělali jsme song a líbilo se nám. Každá ta jedna písnička má v sobě nějakou vzpomínku třeba. Pro mě to je vždycky, když teda mluvíme o textu, já teďkom nemluvím za kluky, ale když mluvíme o textu, tak každá ta jedna, kdyby ses mě teďkom zeptal, kdo nebo co, tak dokážu na to odpovědět. Zeptat nebudu, no, nebudeme na to odpovědět. Jenom by mě zajímalo, to znamená, ty jsi teda jako výhradní textařka. Jo, já textuju, no. Takže kluci dělají muziku, tady vlastně máme tady zastoupení akustika, elektrika a texty. A teď už pojďme odbočit úplně od vašich jako interních záležitostí, nezabředneme nějak jako hluboko. Každá kapela má před koncertem nějaký svůj rituál. Máte taky nějaký rituál? O tom nebudeme mluvit. Ježíš, nepte se na takové věci. Tak jako, to tak jako jednoslovně. Pivo. Já díky bohu, že jsi to řekla, já. Nádhera. Ne, ale ono to tak jako, že přijedeme na místo, my ani nezačneme vybalovat. První věc, co je, takže jdeme na to pivo. Jo. Takové to, jo, dáme si to jedno pivo. Takže jako to pivo, ne, teď jako to zní, jako by, bychom byli jako nějací alkoholici, ale to ne, ale... Každý muzikant je to pivko, OK, něco na tom bude, ale to pivko prostě je takové, fakt ta tradice pro nás, že přijedem na to místo, já teda nepiju pivo, ale přijedem na to... přijedem na to, já si ho dám, ale já si to pivo dám, protože já nepiju pivo, tak si to pivo dám, protože to je ta tradice, chápeš? Takže tak, no, takže pivko. A
kluci, omlouvám se, mám teď jednu otázku na Izabel jako frontmanku. Jirka Macháček předvedl na jednom koncertě, na kterém jsem byl, úplně nejlepší práci s publikem, kterou jsem kdy viděl. Teď se omlouvám divákům, možná pronesu slova, která nebudou úplně vhodná, ale Jirka Macháček stál na pódiu a říkal divákům, kdykoliv vám řeknu I love you, vy mi odpovíte fuck you, a kdykoliv vám řeknu fuck you, vy mi odpovíte I love you. I love you neřekl ani jedno za celý koncert. Teda, fuck, jo, ano, I love you, tak. Takže on je vlastně celou dobu jako jim nadával těm lidem a oni mu odpovídali I love you. Jak pracuješ ty s publikem? Máš podobnou zkušenost? Je strašně zvláštní vždycky vidět ty lidi jako pod sebou, jak se tváří, jo. Jeden se tváří úplně, no tak pojď, tak co holka ukážeš? Druhý se tváří úplně, jo, to je super, to mě baví. Takže já většinou se nedívám na takové ty negativní, ale většinou se dívám na ty vepředu, které tam fakt jako stojí a baví je to a komunikuju s něma. Takže, no, jako by nevím. Moje předposlední otázka, jak vzpomínáte na váš první koncert? Tak to je opravdu ta nejzáludnější otázka tohoto rozhovoru. Neboť... Myslím ten na tom Gimplu. Tak to mění zcela ale situaci ovšem. Myslím první koncert kapely Izabel. První Izabel? Ano. Kapely Izabel. No. Tak. Vzpomínáme to... tak, že nespomínáme. No. Víš co, ono se to tak... Ne. Ty dva světy, jakoby svět Back to Basics a svět Izabel se tak prolnul, že my si nedokážeme jakoby vybavit... Neříkáme, že těch koncertů máme úplně šíleně moc za ten rok, ale třeba 20, 25 jich... 20, OK, 20 jich bude. A ono se to tak jako prolnulo, že já vím, že to bylo od té písničky Půjdem dál. Od té písničky jsme dál. Měli... Takže jako kdybych vytáhla mobil a to ukázala ti rozvrh, tak... V Trisi ples. Je to možné, no. Jo, no, vidíš to, když to máš pravdu. Kaska možná. Kaska. Ještě. Buď v Trisi ples nebo kaska, no. Poslední otázka. Co chystáte do budoucna? Nějaký hit je na cestě? Nebo pojď. Single teda? Jestli z toho bude hit to. Když bych vás podceňoval, to teprve dobrý, uvidíme. Dobrý. Teď si uhodil hřebíček na hlavičku, protože my chystáme samozřejmě do budoucna jako spoustu muziky. Ovšem otázkou je, co z toho bude mít minimálně šanci na to stát se, tak jak říkáš, potenciálním hitem, nebo to prostě jenom vyšumí, nebo... Takže máte rozpracované nějaké, jako, můžou se vaši fanoušci těšit na další určitě muziku? Určitě v průběhu pár... No, dvou týdnů, tří možná, vyjde písnička s názvem... s názvem Dnem i tmou. To bude taková jako rokovější věc, ale já se čekám, já se těším na tu písničku potom, protože to je zase takový vibe, který mělo zapomínám. Každopádně budeme se těšit na vaši další tvorbu, já jsem strašně rád, že jste za náma dneska přišli, bylo to parádní. Dámy a pánové, mými dnešními a prvními hosty v rámci nového pořadu Rezervé pro kapelu byla českotěšínská kapela Izabel. Já jsem hrozně rád, že tady byli s námi. Vy určitě sledujte veškeré naše internetové kanály, ať už webové stránky Kastřelnice, taky nás sledujte na YouTube nebo na našem Facebooku. Určitě, pokud vás zajímají další hosté, klikněte dole pod videem na tlačítko odebírat, aby vám neunikl žádný z našich dalších dílů. Další z kapel, které uvítáme zde na tomhletom černém křesle, bude kapela OSG. Já budu rád, když budete s námi, když budete sledovat náš pořad Rezervé pro kapelu. Mějte se krásně, zůstaňte zdraví a příště. Naschledanou.